Čauky všichni, já vás vítám u dalšího videa a tohle video bude, co jsem dostala k Vánocům. Takže jsem se vás ptala, jaký video byste chtěli, ale odhlasovali jste si tohle, takže tady ho máte. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak mi sem určitě dejte like, nebo mi dejte like na jiný video a taky mi sem určitě můžete dát odběr, nebo mě můžete začít sledovat na Instagramu, takže běžte tam. Já doufám, že jste si Vánoce užili, já jsem si je užila strašně moc, úplně mě štve, že konec. Dneska je úterý a zítra jdem do školy a já to vůbec nechápu, protože mi to tak uteklo zase jako vždycky. Aby jsem to tady nějak neokecávala, tak už můžeme jít rovnou na ty dárky. Mám dneska úplně nějakou vibující náladu. Tak začnu rovnou teda dárkem, který mám rovnou na sobě. A mám na ruce teda takhle hodinky nový od Xiaomi. Mám teda dneska už 5%, ale mám je nabitý vlastně od Vánoc a vydržely mi prostě týden. Dala jsem si tam takovouhle tapetu. Je tady strašně moc funkcí a jsou úplně boží. Další věcí, kterou bych začala, tak je vlastně, jak jsem si tady krásně navlnila vlasy na video, tak jsem dostala takovouhle úplně boží kulmu. Takováhle kulma od Roventy je úplně skvělá. Já jsem měla fakt asi dvě kulmy. Ty byly hrozný, vůbec nevím, od jaký značky to bylo. Hodinu a půl jsem s ní to dělala a tady s tou to dělám půl hoďky a už to mám celý hotový. Takže je to úplně skvělý. Má to taky jako spoustu funkcí, ale je to strašně jednoduchý a úplně miluju to, že prostě to otevřu, dám tam ty vlasy, namotám to, zmáčknu tady jenom čudlík, ono mi to odpočítá a mám to hotový, takže tady tu kulmu můžu fakt doporučit. Jsem spokojená, že mám konečně kvalitní kulmu, která fakt funguje. Ještě jsem vám zapomněla říct, že nejvíc dárků, který jsem dostala, jsou knihy. Těch jsem dostala asi 14 nebo 15, teď si nejsem jistá. Takže většinu, co z toho tady uvidíte, tak budou knihy. Ukázala bych vám tady od sestřenice, tak jsme dostali s celou rodinou takovýhle ponožky picový. A byla to vlastně krabice s picou. A vevnitř to bylo i ve tvaru pici ty ponožky. Každý jsme dostali jiný, takže já mám tady ty a jsou úplně boží. Už jsem měla na sobě a prostě ponožky nesmí chybět na Vánoce, za ty jsem úplně ráda. Další jsem dostala takovýhle růžový legíny od Lelosy. Jsou úplně krásný, prostě růžový legíny, jsou strašně příjemný. Takovouhle knížku jsme dostali s bráchou od mamky kamarádky a je to vlastně takový navlíkání jako spadákový šňůry, protože další dárek jsme ještě tam dostali. Tady dávám to, ukážu všechno dohromady, co je k tomu. Jsou tu tady ty takovýhle padákový šňůry, různý barvy jsme dostali, brácha má teda jinačí. Pak jsme tam k tomu měli takovýhle kroužky, aby jsme to na to mohli navlíkat. My když jsme vlastně s ním byli na výletě, tak nám dala právě tady ty nějaký padákový šňůry, aby jsme si z toho vytvořili takový přívěšek na klíče. No a nás to strašně bavilo a chtěli jsme jako ještě nějaký, takže nám dala tady tu knížku, kde máme spoustu věcí, kde si můžeme vyrobit jako jak náramky, klidně tašku nějakou. Tady je i vodítko psa, potom tam je i na nabíječku, je toho tam strašně moc. Tady jsou úplně nějaký ty základní uzly. Těším se, až něco z toho upletu, protože mě hrozně baví tady ty vyráběcí věci. Další věc, kterou jsem dostala s bráchou, tak jsou tady ty kovový brčka. Říkala jsem to i v tipech na dárky. Je to úplně skvělý dárek, který vy užijete. Další to mám tady ten čistící kartáč na obličeje. Já jsem ho hrozně chtěla a je to teda vlastně od značky Mary Kay, protože používám všechny věci od toho. Tady ten vlastně mi vyčistí všechny nečistí čistoty na obličeji. Používám ho jak ráno, tak i večer a je fakt skvělej. Myslím si, že mám i tu pleť takovou čistší než dřív. Další věc, kterou tu mám, tak jsou deskové hry. Jsem dostala teda dvě. První hra je Rummikub. Úplně miluju deskové hry. My vždycky každou neděli hrajeme s rodičema deskové hry. A teď o prázdninách, protože jsme byli nemocní všichni, tak jsme hráli jenom deskové hry. Jeho bráchu teda deskové hry nebaví, což nechápu, ale já je úplně miluju, takže kdo nějakou hru chcete, tak bych vám doporučila tady tuto vlastně taková na přemýšlení. Druhou hru, kterou tu mám, tak je teda Labyrint, protože my jsme měli doma Labyrint Junior. Já jsem normální Labyrint, takže jsem dostala tady ten a taky jsem úplně šťastná, protože fakt deskové hry jsou úplně boží. Teď už se teda dostáváme k těm knihám všem, který tu mám. První teda ještě věc, takhle abych vám ukázala, tak od bráchy jsem dostala takovouhle obálku. Měla jsem tam poukaz na knihy Dobrovský 200 korun a už jsem si knížku další koupila, takže to už jsem využila. Dostala jsem další pokračování Heartstopper knížek, takže to jsem úplně nejvíc spokojená, protože jedničku jsem už dostala k narozeninám. A tu už mám přečtenou samozřejmě. A teďkon jsem dostala teda všechny tyhle
3 knihy. Je i ta 5, takže tu se musím koupit. Hrozně už se těším, až vyjde ta 3. série. Další knížky, které tu mám, tak jsou teda od Davida Williamse, jestli někdo znáte. Ale to jsou takový dětský knížky, dostala jsem tady ty 3. A já od malinka úplně jsem četla tady ty knížky. Sbírám je do teďka. Rozhodla jsem se, že to chci sbírat pořád, protože mě to baví. Další knížku, kterou tu mám, tak jsem dostala Mléko a med. Já jsem myslela, že už jí mám, ale měla jsem jenom Květy slunce, takže teď jsem dostala i Mléko a med. Pak další knihu, kterou tu mám, tak jsou Planoucí oblaka. Viděla jsem, že už je i 2. pokračování. Uvidím, jak ta knížka bude dobrá a když tak si koupím pokračování. Další tady mám Kořeny zla. Vůbec nevím, o čem to bude. To bude takovej horor, si myslím. To mám tady i takovouhle jednu knížku Ve tmě jsme všichni stejní. Na to se úplně strašně těším, protože je to nějaký světový bestseller. Vím, že je spousta dalších pokračování. Já fakt mám největší radost vždycky z knížek. Další tu mám od Colleen Hoover, Kosti v srdci, kterou jsem taky chtěla, tuhle knížku, takže za to jsem moc ráda. Od ní jsem si koupila na ten poukaz od bráchy Ve život jedna báseň. Od bráchy jsem knížku dostala ještě takhle Red, White and Royal Blue, takže za to jsem moc ráda, protože tu jsem hrozně chtěla. Potom tu mám 3 knížky na pokračování. Někdo zůstává, Nikdo jiný a Nikdo nový. Viděla jsem to prostě v knihkupectví a líbilo se mi to, takže jsem dostala tady ty. Doufám, že budou dobrý. A to je teda všechno z knížek. Ještě bych vám také ukázala deníček, který jsem dostala. To jsem taky říkala v mém videu na tipy na dárky. To je teda Tam a zpět. Je to vlastně ten 5letý deník. A já teda deník nikdy nepoužívala, ale myslím si, že tady to fakt budu používat, protože mě hrozně ty otázky baví a už se vždycky těším na další den, až si tam napíšu tu další věc. Ten dárek se mi líbí fakt asi ze všech nejvíc. Protože si myslím, že je takovej úplně i na zamyšlení a můžu si tam fakt zapisovat cokoliv a je to úplně krásný. Úplně poslední dárek, který tady mám, je největší, takže se pokusím ho sem dotáhnout. Je to takovýhle člun a dostali jsme s bráchou, já jeden, brácha druhý, takže až pojedem na vodu, tak určitě ho beru sebou, je to pro 3 osoby a je úplně jako fakt velký a je to strašně těžký, ale těším se, až to využijeme. Ještě teda měli jsme jet ke Strejdovi a k tetě na Vánoce, ale jelikož jsme byli nemocní, tak jsme to odložili, takže tam pojedeme ještě tenhle týden v pátek a ještě vám sem teda potom dám ty dárky, který dostanu tenhle týden. Už je teda sobota a já jsem vám říkala, že v pátek jedeme ještě k tetě a ke Strejdovi, takže tam jsme taky dostali nějaký dárečky, takže vám to tady ukážu. A potom, jak ještě nám maminka dělala ten adventní kalendář, tak jsme s bráchou ještě hledali takový poklad. Tam jsme našli takovouhle obálku a tam jsem měla 2 vstupenky do kina. No a teď tady mám nějaký věci, které jsem teda dostala u tety a u Strejdy. Dostala jsem tam teda takovouhle sadu rtěnek a jsem za to strašně ráda, protože já rtěnky miluju a používám je skoro pořád. Už se těším, až je vyzkouším. Vevnitř vypadají teda takhle. Fakt vypadají všechny úplně krásně. Další tu mám teda takhle krabičku, kterou jsem šikovně rozdělala včera, ale mám tu teda takhle krabičku deodorantu a sprchovýho gelu. A aby těch knížek nebylo málo, tak jsem dostala další 3, takže vlastně za tyhle Vánoce jsem dostala asi 19 knížek. Myslím si, že tady tu knížku znají skoro všichni, Things We Never Got Over. Já jsem dostala teda tady tu celou řadu toho. Je to vlastně celá tady ta série tady těch 3 knížek, takže jsem strašně moc ráda, že jsem ji dostala a už se fakt těším na všechno, co budu číst. A mám tu poslední dárek, z kterého jsem úplně nejvíc šťastná, protože jsem ho hrozně moc chtěla. A to je Mikča od Adele. Je takhle teda šedá, tu jsem chtěla s tou kapucí. A vzadu teda má tady ten úžasný nápis, hrozně se mi to líbí. Za ní jsem fakt strašně spokojená a moc děkuju. Já už mikiny 2 od Adele mám, to mám modrou a zelenou a teď jsem chtěla z té nový kolekce tady tou s kapucí a mám teda velikost M, protože i tamty mám M-ko. A je fakt úplně boží, hrozně moc se těším, až ji budu nosit, protože je fakt nádherná. A fakt mám strašnou radost z každého dárku, takže moc všem ještě děkuju. No a já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak mi se můžete dát like nebo na nějaký jiný video, taky mi se určitě dejte odběr nebo mě sledujte na Instagramu a já se budu těšit u dalšího videa. Bye!